koukněte se na tohle. Tohle jsou pravý americký barbecue žebírka z Hard Rock Cafe. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nové recenze na kanále Jdeme žrát. Dneska se tu spolu podíváme na jeden podnik, na který se opravdu těším, protože se na něj chystám už doslova několik let a je známý opravdu po celém světě. Jedná se totiž o Hard Rock Cafe, což je americká restaurační síť, která se zaměřuje jak na hudbu, tak i na burgery, žemírka a podobné věci a jejich pobočky najdete ve spoustě zemí. Dokonce, když jsme naposledy byli v Arménii, tak jsme se rozhodli, jakož jsme objevili, že se tam nedávno otevřelo Hard Rock Cafe, že tam s Davidem zajdeme na ochutnávku, začali jsme to video natáčet. Přišli jsme tam, ale řekli nám, že tam mají nějakou soukromou party a celý den jsou zavřený. Takže jsme se tam nedostali, ale mám dokonce teďkonc ještě kousek toho videa někde v archívech a teprve dneska to napravíme a konečně jejich jídlo ochutnáme. Jednou v životě jsem v tomhle tom podniku byl, protože v mý představě byl vždycky neskutečně drahý a zaměřený hlavně na turisty, což je z velké části pravda. Nicméně díky tomu, že skoro všechny podniky dneska zdražily, tak i ty jejich ceny už jsou víceméně na úrovni normálu. Objednávali jsme dneska přes naše přátelé z Voltu, kteří pro vás mají spoustu skvělých novinek. Jako třeba jejich službu Volt Plus, která prošla spoustou změn. Za prvý, což asi všechny překvapí, zlevnila. Teď stojí jenom 99 Kč měsíčně. Když si to koupíte na rok, tak to stojí 999, ale když si to roční předplatný koupíte do konce května, tak ho máte jenom za 590, což je absolutně šílená cena. Pokud náhodou nevíte, co je Volt Plus, tak je to služba, díky který máte dopravu zdarma ze spousty podniků. Plus spoustu další bonusu, jako třeba 10% cashback, když si to jídlo vezmete s sebou, extra slevy a akce pro členy Volt Plus a teďkon třeba v květnu mají velký akce z Bagueterie Boulevard, kde máte 30% slevu na menu s bruselskou bagetou, anebo 20% slevy na veškerý menu z Burger Kingu a to vše s dopravou zdarma. Je tam toho opravdu hodně, takže se na to určitě mrkněte, dole pod videem vám nechám odkaz s podrobnostma. Dneska jsme objednali asi na 1500 Kč, takže se opravdu těším, běžte si rychle připravit něco dobrého k jídlu a pojďme na to. Tak, jídlo nám dorazilo, tady když se podíváte, tak máme tři obrovské tašky, nebo respektive dvě velké obrovské nákupní tašky a jednu takhle poskládanou, ale jakože jo, utratili jsme hodně peněz, ale to jak to vypadá na první pohled a to množství jídla, co nám dovezli, je úctíhodný. Co musím pochválit, brandované tašky, tyhle ty věci jsou drobnosti, ale já je mám rád. Pojďme si to rozbalit. Tady máme čtyři sáčky, ve kterých je hafo ubrousku, příbory, vlhčený ubrousek a kečup. Jako říkejte si, co chcete, ale tohle vypadá zatím absolutně bombézně. Takhle nějak si představuju opravdu kvalitní dovozový servis u dobré restaurace. No a já bych s dovolením začal s těma burgerama, pak se vrhneme postupně na všechno ostatní. První věc, co vidím, že ten burger je rozložený a že je vlastně v umělohmotném obale, takže se bude asi hodně zapařovat, tak ho osvobodíme. Upřímně to asi není úplně ten nejlepší obal na burgery, ale jestli vám to dovezou rychle, tak se to asi dá. Uvidíme, v jakém stavu to bude. A tohle je, přátelé, Original Legendary Burger 6 uncí. A tady mi Google ukazuje, že jedna unce je 28,3 gramů, neboli 1/16 libry. Stojí to 280 korun, ale Volt na tenhle ten burger zrovna měl 20% slevu, takže jsem za něj zaplatil 224. Burger, který to všechno začal, čerstvý Black Angus Steak Burger 170 gramů s uzenou slaninou, sýrem cheddar, křupavým cibulovým kroužkem, doplněné listem salátu, keříkovým rajčetem. Hranolky nejsou zahrnutý v ceně. V Hard Rock Cafe si u burgeru můžete zvolit, jakou chcete housku, buď klasickou, anebo bez příplatku vám udělají bezlepkovou nebo veganskou. A u masa si můžete zvolit i stupeň přípravy, jestli chcete well done, anebo medium well. A tohle by mělo být medium well s klasickou houskou. Pojďme si to zvážit a i s obalem to má 410 gramů. Tenhle obal může mít třeba takových jako 30-40 gramů. Takže docela fajn burger. Jo, on je až takhle rozložený, jakože úplně. To jsem nečekal, dobře, takže si ho asi nějak budeme muset poskládat. Tohle vidím úplně poprvé. Většinou jakože ta bůlka je na půl, že ta dolní část v tom burgeru je a ta horní je třeba vedle, ale asi by se to nevešlo do té krabičky. Každopádně, na první pohled,
tenhle ten burger vypadá absolutně famózně, jakože ta slanina šílená, ale hodně to bohužel kazí ta krabička. Nevím, jestli tohle to používají běžně, což asi jo, když jsme v tom dostali skoro každý jídlo, ale když už si takhle dají záležet s taškama, s těma ubrouskama a dalšíma věcma, tak si myslím, že pořádný papírový burgerový krabičky by taky neuškodily. No, jakože ten burger vypadá absolutně krásně. Křupavý cibulový kolečko, hromada fantastický slaniny. Tady máme kus masa se sýrem, rajče. Konečně pořádný rajče. A dole salát. Tady se ještě rychle pokochejte. A přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jde ochutnat. Jako i po tom prvním kousnutí můžu konstatovat, že to bylo výborný. Chutný maso, kterýho je tam tak akorát a je tam pěkně cítit. Ta slanina, přátelé, je na tom asi úplně nejlepší. Krásně zvýrazňuje tu chuť celkovou. Jediná věc, co mi tady ale chybí k dokonalosti, je možná jakákoliv omáčka. Protože jo, žádnou tady nevidím a i chuťově je to bohužel dost znát. Sice je tady krásný rajče, který alespoň trošičku zabraňuje tí suchosti, ale samotný to bohužel nezvládne. Takže upřímně nevím, jestli na tu omáčku zapomněli, anebo jestli tam vůbec nedávají, ale kdyby tady byla, tak je ten burger skoro dokonalej. I bez ní je super, fakt si pochutnávám. Za to, že jsem za něj v té slevě zaplatil 224 korun, tak to absolutně stojí za tu cenu. Jo, chutný, krásně okořeněný maso, spousta zeleniny, docela v pohodě bůlka, překvapivě, tý jsem se bál možná nejvíc. No to je pěkně sladká, když si ji dáte zvlášť. Teď jsem konečně trošku výrazně pocítil to cibulový kolečko. Hele, je to fakt dobrý. Tak dobrý, že bych si tomu nebál dát i 9 bodů z 10. A kdyby tam byla nějaká dobrá omáčka, tak by to bylo možná i na tu desítku. Začalo to překvapivě dobře, pojďme na druhý burger. Tohle je jejich 6-uncový Big Cheeseburger, který stojí úplně stejných 280 korun a u Voltu byla zase stejná 20% sleva, takže příjemných 224, 3 silné plátky sýru cheddar na našem čerstvém Black Angus Steak Burgeru 170 gramů, doplněné listem salátu, keříkovým rajčetem a červenou cibulkou. Tady jsem poprosil, aby to maso bylo well done, ale mám takový lehký pocit, že bylo well done už i u toho prvního burgeru. Ale uvidíme, protože samozřejmě je to dovoz a to maso ještě trošku dojde. Tenhle ten burger i s krabičkou má 368 gramů. Víte, co já udělám? Já to z toho možná vyndám. Máme zase úplně stejně, jak vidíte, zvlášť tu bůlku. Opatrně. To jde úplně zvednout jednoduše. Tady rychlá matika, abyste si mohli odečíst 33 gramů od toho předchozího burgeru. Vidíte, jak jsem to krásně uhodl. A tenhle ten burger samotný teda váží 335 gramů. Což je asi takový, řekněme, burgerový průměr. Nebo jak vždycky říkám, nad 300 gramů už je ten burger burger. Do té doby je to jednohubka. A tady můžete docela hezky vidět, jak se sýr vytvaroval do tvaru té krabičky. To je vtipný. Ale je vidět, že toho sýra je tady hodně. Máme masíčko, zase žádnou omáčku, spoustu čerstvý cibulky, krásný masitý rajče zase a dole salát. Jako rajče je super, jo, rajče je božská věc, která dokáže suchý burger posunout na úroveň výš, ale dávat burgery bez omáčky je fakt hodně velký risk. Tady se můžete ještě jednou podívat na náš sírovo-krabičkový burger a pojďme to ochutnat. Ok, tohle bylo ještě suší než předtím, ale je tady hrozně výrazně cítit ta cibulka, protože je jí tady hromada. Krásně to tam křupne. Teď mě napadla jedna věc, vydržte. Jsme vlastně dostali v každém tom extra sáčku kepuč. Takže proč ho nepoužít? Máme tady 10 ml. A možná je to tak schválně dělaný. Na druhou stranu je to pořád jenom kečup, jo? Není to žádná vymazlená omáčka burgerová, ale mohlo by to ten burger zachránit. A přece jenom to asi ke každému jídlu nedávají jen tak. Tak, to by mohlo být trošku lepší, pojďme to zkusit ještě s tím. Jo, uznávám, co se týče suchosti, přidat tam možná ještě jeden sáček pro jistotu a už je to v pohodě. Na druhou stranu, jak už jsem říkal, je to pořád jenom kečup.
Nejsem si úplně jistý, jestli do takhle vymrzlenýho burgeru se jako omáčka úplně nejlíp hodí právě ketchup. Máte takový ten úplně nejobyčejnější, nejklasičtější domácí burger, řekněme, když do něj doma používáte ketchup. Je to v pohodě, jako to maso pořád chutná dobře, ta briožka je pořád skvělá, ta zelenina je krásně čerstvá, ale složit burger není tak úplně jednoduchý, jak by se mohlo zdát. To vám potvrdí spousta majitelů burgeráren, že je to docela věda. A teď ten burger měl fakt velký potenciál, ale jelikož tam není žádná zajímavější omáčka, tak je to za mě takových 7 z 10. Pojďme ale dál a podíváme se na přílohy. Oni jich tam mají docela dost, můžete si k burgeru nebo k hlavním jídlům objednat hranolky, rodinné hranolky, burger placku, těstoviny mac and cheese, česnekový toast, side caesar salát, další saláty, krevety, farmářské fazole a koleslav. Většinu z těch věcí ale dostaneme k jednomu jídlu, na který se podíváme za chviličku, tak jsem si objednal jenom jejich těstoviny mac and cheese. Tohle je, přátelé, přílohová verze za 85 korun. Takhle vypadají pravý americký mac and cheese z Hard Rock Cafe. Pojďme si to zvážit, ať víme, jak velkou porci dostaneme. Tohle to má 283, takže 250 gramů bez krabičky, což je docela slušný, upřímně. A když se na to podíváme trošku blíž, tak to vypadá dost zajímavě. Mám tady nějakou papriku, je to něčím posypaný a už je to pěkně stuhlý hlavně. Pojďme si to takhle napíchnout a ochutnáme. Je to v takový chili cheese omáčce, který upřímně jako není moc. Tady sami asi vidíte, že horní část těstovin je docela suchá. Jo, a oni tu omáčku dali asi dolů a na to pak hodili ty těstoviny, ale nepromíchali to nějak. Což je docela škoda, protože kdyby tou omáčkou nešetřili, tak by to bylo sakra dobrý. No jako i takhle je to v pohodě, je to opravdu jedlý, úplně decentně, úplně zjemna pikantní. A dovedu si asi představit, že když to dostanete na místě, čerstvý, ne vyschlý, jak to mám já, tak si docela i pochutnáte. A ta chili cheese omáčka je fakt chutná. Jako zajímavou přílohu bych to ohodnotil asi na 8 z 10, ale rozhodně to mohlo být lepší, kdyby nešetřili tolik tou omáčkou. No a pojďme konečně na to největší a nejdražší jídlo, který jsem si dneska objednal. Tohle je to, přátelé, tohle je ta hromada všeho. To jsou žebra s hranolkami. Za 485 korun. Píšou tu libová vepřová žebírka, okořeněná naší charakteristickou směsí koření a potřená naší domácí barbecue omáčkou a dokonale grilovaná. Servírováno s kořeněnými hranolkami, salátem coleslaw a fazolemi ve farmářském stylu. Bezlepkové. 485 korun za žebra. Nepamatuji si, že bychom kdy platili, ale třeba to bude opravdu fantastický. Když možná ve Fridays byla podobná cena. Jo, jakože vizuálně, jak to otevírám, tak na první pohled ty žebra vypadají absolutně famózně. Koukněte se na tohle, tohle jsou pravý americký barbecue žebírka z Hard Rock Cafe. Ještě k tomu máme hranolky, coleslaw a fazole. Neber to za 5 kilo. Půjďme si to zvážit a i s krabičkou. To má 674 gramů, což je hodně slušný v hotovém stavu. Hranolky s krabičkou mají 151, to je taková spíš fakt menší verze. A tyhle ty mini srandičky 27 gramů a 65. Abych řekl pravdu, tak jsem čekal, že tady toho bude víc, i když ono to docela i odpovídá tomu obrázku. No a já bych začal asi s hranolkama. Tady si na ně mrkněte, vypadají fakt pěkně. Jdem to ochutnat. Překvapuje mě, jak moc jsou křupaví teď. Víc než půl hodinu po tom, co to připravili. Jsou opravdu krásný. A přitom je mňoučký uvnitř. Poctivě osolený, parádní hranolky. Teď tomu asi reálně nemám co vytknout. Jsou ty naše mini salátky. Coleslaw, který jsme si mohli asi za dalších 85 korun objednat v trošku větší verzi, hádám asi 200 gramový jako přílohu, ale tady nám to úplně stačí na ochutnání. Jako obyčejný coleslaw salát z čerství zeleniny nastrouhaný s úplným minimem dressingu. Je to v pohodě, rozhodně to nikoho neurazí, ale nečekejte o to asi nějaký terno. Skutečně nejobyčejnější, nejzákladnější coleslaw salát. A fazolky, ty jsou docela tekutý, ochutnáme.
No je to ještě s nějakou zelínovou směsí, cibulka tam je a má to takovou sladce pikantní chuť, příjemnou. A ta pikantnost se postupně přidává. Není to ale nic šíleného, nepříjemného a za mě docela v pohodě příloha zrovna k žebrům. No a pojďme se podívat na samotný žebírka. Tohle vypadá fakt pěkně. Máme tady dva větší kousky, které jsou ještě nařezané. Tady jen jsem to chytil, tak to maso se úplně oddělilo. Jdem to ochutnat. No počkej. Tohle bylo velice příjemný. Hodně silná, výrazná kouřová chuť. Maso krásně jemňoučký. Výborná, příjemně sladká barbecue omáčka. Ty krásy, tohle jsou skvělý žebra. S absolutním minimem tuku, přesně takový, jak je mám rád. A přitom to není ani nějak přeplácaný. Tady i ty omáčky, ty barbecue, je tady fakt dokonalý množství, že se to v tom netopí. Ale absolutně vám stačí na to, abyste si to maso vychutnali. A já si ho sakra vychutnávám. Teď k tomu ještě přidáme hranolky. To je velká paráda. Dneska za mě asi úplně nejchutnější jídlo. Nebo nejdokonalý připravený, ke kterému nemám asi žádné otázky. A asi jste pochopili, že je to perfektní 10 bodů z 10. A skutečně jedny z nejchutnějších žebírek, který jsem v Praze měl možnost ochutnat. A že jsem jich ochutnal opravdu hodně. Ještě než se vrhneme na jejich desert, tak tu máme poslední jídlo. A tohle jsou, přátelé, jejich kuřecí křidílka, barbecue nebo buffalo. Já jsem si objednal buffalo za 270 korun. Takhle to vypadá po rozbalení a píšou tady: naše charakteristická pomalu pečená křidílka s klasickou buffalo omáčkou nebo barbecue omáčkou, podávané s řapíkatým celerem a dressingem z modrého sýra. Celé gluten free. 270 korun za křídla opravdu není málo, ale jestli budou stejně dobrý jako ty žebra, tak pro mě za mě. Tohle to má 412 gramů se vším všudy. Tady, když se podíváme na ty křídla, tak ty na první pohled vypadají docela suše, ale ochutnáme a uvidíme. Tak tohle je ta buffalo omáčka. Teď jsem si vzpomněl na svého kamaráda Vašíka, který mě snad poprvý v životě donutil sníst pálivý křídla, kdysi v kavárně Globe na Národní třídě, teď nevím, jestli pořád existuje. A furt jsme tam chodili na ty křídla, on je vždycky vychvaloval. A tohle je přesně ta samá chuť, jakou tehdy měly ty křídla v Globu. Je to dost pikantní, jo, asi tak 3 z 5 pikantnosti, ale pořád je dost nesitelný. Ty samotný křídla, jak už jsem říkal od prvního pohledu, taky chuťově jsou brutálně suchý, jakože opravdu vysušený, což nevím, jestli byl záměr, ono je to docela i možný, ale tu omáčku rozhodně budeme potřebovat, protože bez ní to není tak příjemný. Když to do toho takhle dipneme pořádně a ochutnáme to s tím, tak je to najednou příjemnější, protože ta omáčka je opravdu výborná. Dáme tomu ještě jednu šanci. Jako takhle vám to řeknu, ta buffalo omáčka je výborná, neskutečně plná výrazná chuť, stejně výborná, neli ještě lepší, je ta sírová omáčka nebo ten sírovej dip. A když se to spojí, tak je to fakt paráda. Ale to bohužel nemění ten fakt, že tyhle ty křídla, to jak oni je připravujou, je na můj vkus, subjektivní, hodně suchý. Já osobně mám radši takový ty šťavnatější, kde si už je teď trošku víc to samotný maso, ale jako i tohle je docela fajn a věřím, že i tenhle ten styl má svoje fanoušky. Počkejte, já ještě zkusím ten celer s tou omáčkou, protože je fakt skvělá. Jo, ten celer se s ní dá jíst. Skutečně jedna z nejpovedenějších a nejdokonalejších omáček z modrýho síra, jakou jsem měl. Nicméně před všechny ty skvělé omáčky, tak bych tomu asi nedal víc než 8 bodů z 10. Protože jak říkám, tohle z toho je trošku jiný styl, než abych si ho mohl 100% užít. Ale pokud máte rádi takovýhle suší křídla, tak aspoň víte kam na ně. No a po všech těch dobrotách se můžeme konečně vrhnout na jejich desert. Tady vás musím rovnou varovat, že budete hodně překvapený tou cenou, protože já jsem byl. A tohle je jejich New York cheesecake za 210 korun. Vydatný krémový cheesecake v New York stylu, servírovaný s čerstvou jahodovou polevou. 210 korun za cheesecake a není to celý cheesecake, ale jenom kousek. Ano, je to hodně. Je to natolik hodně, že jsem zvažoval, jestli to má cenu vůbec objednávat, ale jelikož je to recenze, tak proč ne? Já to nejdřív zvážím asi takhle, má to 210 gramů solidních, odečtěte zase nějakých 30 a s omáčkou 250. Co vám musím rovnou ukázat, že nám zapomněli sundat nějaký papírek. Já to takhle rovnou otevřu, takovej hodně příjemně vonící jahodový nálev, teď se podívejte, jak to vypadá. Pojďme si kousíček takhle ulomit a ochutnáme. Dobře, chuťově
Uznávám, je to fakt výborný. Fantastická, úplně neskutečně jemná ta tvarohová vrstva. Příjemná sladká sušenka dole. Co tady s tím mám udělat? Mám to tam vylejt? A nebo počkejte, já si tady napíchnu kousek a tady to v tom vymáchám a ochutnáme to s tím. Dobře. Nečekal jsem, že by ty jahody ten cheesecake mohly až natolik vylepšit, ale s tím je to úplně jiná dimenze. Já fakt váhám, protože je to výborný, ale stojí to pořád 210 korun. A teď přemýšlím, jestli bych za tuhle stuchu 210 korun zaplatil. Ale kdybych šel na návštěvu takovýhle restaurace a když už bych za to hlavní jídlo třeba za ty žebra zaplatil 5 kilo plus řekněme nějaký kilečko za nápoj, tak asi proč ne? Ono je to fakt chutný. Fakt výborný, neskutečně příjemný cheesecake. Asi to není už jenom díky té ceně záležitost na každý den, ale když se chcete pořádně odměnit, tak tady se odměníte náležitě. Váhám trošku s tím bodovým hodnocením, takže když ho budu dávat, tak úplně nekoukám na cenu, jenom na tu chuť. Je to 10 z 10. Ta chuť je výborná. O ceně se asi každý rozhodněte sám, jestli jste připravený za kousek cheesecakeu tyhle ty peníze dát nebo ne. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní recenze a ochutnávka jídla ze slavného Hard Rock Cafe v Praze a já musím říct, že jsem docela nadšenej. To jídlo hlavně ve druhé půlce bylo absolutně famózní, žebra mají fantastický, desert výborný, ty burgery určitě jdou poladit a byly tam i nějaký další drobnosti, ale celkově musím uznat, že se jedná o opravdu hodně kvalitní podnik, kde si samozřejmě za tu kvalitu i připlatíte. Kdybych jim měl dát nějakou celkovou známku podle toho, co jsme tady dneska všechno viděli a ochutnali, tak by to bylo parádních 9 z 10 a určitě vám tenhle ten podnik můžu doporučit na vyzkoušení. Vy mi do komentářů napište, co vy si myslíte o dnešní restauraci, jestli jste na něco z toho dostali chuť nebo ne. A pro dnešek je to ode mě všechno. Já doufám, že vás dnešní video bavilo. Pokud jo, tak tam určitě nezapomeňte hodit like a dejte odběr, ať vám další videa neutečou. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.